Dnes je pátek 17. přibližně 5:30. Jedeme na závody do Přerova. Stojíme v koloně. Tohle je náš závodní speciál. Je tady strašně moc krví. No a tady je Lidí. V našem voze panuje značná nálada. Ve směru z Myškova na Brno se jezdí krásně, ale v opačném směru je to úplně na hovno. Nejede tady ani kola. Tla a vdechni. Bože, to řekl, že co? To je poslední ta. Dobrý bok. Jaké to bylo? Mokré. Pusto! Vypadá to, že byste mohli pokračovat na šíce. A mazaj! Už jedem? Vypavnej se. Jo, kriminální kosení. Tak, zapadávej. A,